Češi, čau, já jsem se neček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování z našeho. Ačkej, ještě jedno. Češi, čau, já jsem se neček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování z naší série ze hry Farming Simulator 17 v Čemelákově. Postupně se tady už jako docela dost dobře zabydlujem, vylepšovali jsme si techniku, už tady jsme máme i opracovat nějaký ty pole a koukám, že tady máme zase spoustu vajec. Je docela fajn, že se to dává na jedno místo, protože se nám to mnohem jednodušeji pozbírá, ale každopádně v dnešním díle bych už vyzkoušel v praxi trošku course play, aby nám to už trošku rychleji odsejpalo přece jenom. To by určitě chtělo a možná by to chtělo konečně prasatům dolít vodu, protože oni tady chudáci, naše prasátka už tam čekají na to, jak dlouho žízněj tam a vůbec tam nemají vodu, což je celkem důležitá věc, která je potřebná k životu, kdybyste náhodou nevěděli. A další věc, co taky chci zkusit, tak prý právě tenhle ten stroj na úklid, takže se na něj dá najmout zaměstnanec a že to prý normálně funguje, takže jsem na to celkem dost zvědavý. Ono se to tady zase zasměněný, jo, ono je to, protože jsem zrychoval předtím čas, aby jsme tady neměli noc. Hele, tak schválně, já dám H, jako na zaměstnance a uvidíme, jestli bude fungovat. Hele, možná bude fungovat. No, teď se bojím, že nebude fungovat. Prý by měl fungovat, jo. Ale nevím, proč jde pryč. Čekej, třeba si jenom nějak chce nadjet. Nemám tušení. Ale doufám, že pojede správně a že opravdu jako tady uklid. VTF? Tohle neberu jako funkčnost. Musíš to nastavit v F1. Tady je akorát změnit úhel, tady máme akorát. A nakolik to máme jako dát? Když to dám třeba tak schválně, co se teď bude dít. Nějak jako jede. Něco jsem tam nastavil. Teď už to vypadá, že se zastavuje. Nebo pojede ještě dál? Mohl by. Nejede zase zpátky. Tak tím pádem nevím, hele. Jako já nechápu hlavně, jak ten úhel jako... Co teda to přesně má značit? Jako 6000 tam jde dát nejvíc. A to tam dám prostě. A prý nám i dokonce nebere peníze. Protože on to je jenom normálně jako robot. Nejco největší úhel. No tak jo, dal jsem největší úhel, uvidíme co se bude dít. Tak jo, okej. Okay. Tady ty prasátka, tyjo. Tak jsem zvědavý, co tam ten zaměstnanec vymyslí, jestli nám to fakt bude sám uklízet. To by bylo fajn. Okej. Okay. No každopádně, na co se teď pustíme, do čeho se teď pustíme, tak já bych zkusil dát course play konečně na nějaký to pole. Vzal bych tady našeho výkonného traktora, našeho výkonného pana traktora, tady vezmeme, yes. A to si myslím, že by bylo celkem fajn. Tak. No a konkrétně bych se asi pustil do setí, to by podle mě chtělo. Vyhle, z jaké dálky to bude zaměstnanec. Mně nejde zase nastavit. Aha. Z jaké dálky to bere, jo? Proč úhel je dálka? Nebo vzdálenost, to je zvláštní. Fuck, snad dobrý. Přeparkuju drona, já myslím, že to je právě dobrá pozice tam. Takhle, vezmem to, vezmem secí stroj. Tu vodu dáme potom, hele, nejdřív nastavíme to course play. A potom jim přitom dovezem tu vodu. Tak. Jinak samozřejmě opět, už to asi nemusím ani říkat, ale kdo sledujete tento let's play, tak tenhle ten díl byl opět nahrávaný při streamu, to znamená, že kdo tu byl živě, tak tady může psát do chatu, proto tady reaguju na nějaké věci z chatu a taky samozřejmě to o nějakým způsobem ovlivnit a případně nám poradit nebo něco, takže určitě doporučuji, kdo jste tady, tak abyste dali follow na Twitch, co máte v popisku videa, protože ať nepřijdete o žádný streamy. Myslím si, že je to fajn takhle celkově. Protože opravdu se nám to už hodněkrát osvědčilo a v podstatě od toho jednoho záhadného pátka, co jsme si to takhle vyzkoušeli poprvé, tak od té doby jsem vlastně žádný let's play nenatočil jiným způsobem. Protože se nám to, jak jsem říkal, opravdu hodně osvědčilo. Tak hele, tady už nám to nějak roste. Tak to je dobře. A pozor, my musíme vybrat co zasejem na to další pole. My jsme myslím, že chtěli to žito zasít, že jo?
Co myslíte na pole 5? Že bychom zaseli na pole 5 žito? To by možná šlo. My tady máme, že jo, ty nový plodiny. A konkrétně, co jsou tady nový, tak máme tady oves, žito, špalda, tritika, ale ty už tam máme a proso. Takže já bych šel na to žito. Všichni tady píšete žito, takže půjdem na žito. Tak já se pro jistotu ujistím tím symbolem, OK. Tak, doufám, že nastavím dobře ten symbol, já si to budu muset, jak tady máme už hodně těch symbolů, tak si to musím ověřovat, abych fakt tam dal to správný. Rozlož to, samozřejmě, tak to je jako ještě nezasíváme. Hele, je tohle to žito, čete? Já myslím, že jo, ne. Já doufám, ono to totiž tady vypadá nějak jinak, mi to připadá. Jo, OK, OK, vypadá to tak, tak snad je to ono. Tak. Dobře. Takže. Dáme si. To jsem nechtěl. Dáme si. Jo, pravým tlačítkem je, že já jsem nezapomněl, jak se to tam dávalo. A teď pozor, důležitá věc, protože si to dáme přes kurz play. Takže pole 5. Pracovní šířka, jasně, to se nám tady spočítá, OK. Starting location bude severovýchod asi. A směr trasy bude jich. A úvrať, jsem se bavil, že je lepší nastavit 3x úvrať, protože při 2x to někdy tam může to nějak prostě blbnout. Takže radši. Teď takhle by to mělo být v pohodě. Dobrý. Tak. Zaseknout se tam někdy můžeme. Dobrý. A tohle necháme, takže by to takhle mělo fungovat. Tak. Teď se nám to vypočítalo a já se tady ještě zaškrtnu, ať to takhle vidíme, jak to všechno vypadá. OK. Takhle vypadá ta naše trasa. Já ještě přejdu na ten startovací bod, který se nám teda záhadně dal tamhle, ale to vůbec nevadí. Najedem sem, osy vám máme taky dost, takže to je úplně v pohodě. Tak. No a myslím si, že se můžeme dát rovnou do toho. O, a už. Už nám tady hezky zasívá, super. Ideální. Tak to jsem za něj zvědavý, jak to tady zvládne, jak to vybere hezky. No. No. Někde asi něco nevybere, ale to nevadí. To nevadí. To je v pohodě takhle. Podle mě jo. OK. Jo, je to podle mě super úplně. Úplně krásně všechno funguje. Úplně nádherně podle mě. Tak, každopádně. Teďkon si hele vezmeme schválně. Asi bych to viděl na to, že si teďkon naskočíme do dalšího našeho. Jo, když tak ten náš zaměstnanec, co tam to tam uklízí, tak jakoby on tam teď nemá moc co uklízet, jo. Takže tady nějak záhadně stojí. Nevím, jestli to brát jako, že to funguje nebo ne, když tady jako nic nemáme co uklízet. Třeba je tak chytrý, že to prostě zastavil tady. Doufám. Doufám. Každopádně teďkon vezmeme další traktor. Vzal bych na to asi toho našeho Case. Asi jo. A toho zapojíme do další práce. Vezmeme konkrétně s ním tady ten kultivátor. Tak. Hezky si tam couvnem. Dobré. Tak. OK. A jedem tady hle. Nahoru. Super. A počkat, musíme se rozmyslet, který pole vlastně. No asi 3. Pole 3. Jo. Pojedem na pole 3. Ať to máme hezky takhle postupně. No a potom zatímco nám tady zaměstnanci budou pracovat, tak pojedem asi k těm prasátkům pro vodu právě. Jim dovést, už tam na to netrpělivě čekají určitě. Takže to určitě chce udělat. Takže na to se potom pořádně brhneme. Takže teďkon tady přejdem pole číslo 3. OK. Možná pojedeme trošku přes bahníčko. Tak, zaměstnanec zdá se opravdu pěkně pracuje. Tak, my teďkon jedem semhle. O, super, super, krásně to tam funguje všechno. Doufejme. No a teď teda pole 3. Tady máme takovou docela pěknou cestu. Vyjetou, nádhernou. No, ale aspoň tady vede nějaká cesta. No a jdeme opět teda nastavit. Já tady akorát zase dám, počkej, tady vlastně by mělo jít polní práce dát jenom. Myslím, že.
Tak to jsem teda zvědavý. Já si tady dám zase na, na prvním bodě. To mám pocit, že funguje nejlíp. Když jsme na začátku takhle, ono to dává i největší smysl jako. Tak, dáme si aktivovat. A náš zaměstnanec by měl makat hezky. To je síť, tyjo, tady. Celkem lol. Bude docela zajímavý, tyjo. Tak jo. Tak doufám, že to pěkně zvládne tady skultivovat. Ale myslím, že by měl. Krásně nám tady vyrazil. Tyjo, docela mu to jde rychle od ruky, což je super, si myslím. Takže bezva. OK. Tak, my bychom ale mohli tyjo teďkon to nějak tady celkem vychytat. A to konkrétně s těma prasatama. Tady v chatu jsem četl před chvilkou zprávu, na kterou jsem chtěl reagovat. Jo, jestli si nekoupíme krávy a ovce. Určitě, hele, do budoucna ano, ale neviděl bych to na to ještě úplně okamžitě. Já bych se nejdřív postaral právě o ty prasata a potom až uvidíme. Tak, mám pocit, že by bylo docela vhodný na to vzít Fenda. Protože ten mi na to připadá jako takový trafenda, Zetora jsem chtěl říct. Protože ten mi na to připadá takový akorát. A myslím si, že cisternu máme tady, pokud se přijde, co je tohle. Jo, to tam jsme ještě nechali, jo, tu vlečku, aha. No ale myslím si, že cisternu na vodu, že máme někde právě, kde to máme, myslím si, že na té velké farmě právě. Mělo by to tak být. Jo, je tomu tak. Takže pojedeme na velkou farmu. Se Zetorem. Se aspoň trošku projedem. Vezmu to výjimečně po normální silnici. Možná. A jedem. Myslím si, že ten Zetor je takový ideální právě na ty, na, pro ty zvířata a tak dále. Protože tam si to tak jako, nevím, jako tam na to není potřeba nějaký ultravýkonný traktor a ten Zetor je fakt na to podle mě takový fajn. Akorát úplně. Aspoň můžeme využít tady hezky i právě Zetora. Prodáš ten starý přívěs na zvířata? Asi ne momentálně. Myslím si, že to je asi zbytečný. Starý dobrý český traktor. Já teda nevím, jestli s, náhodou ty nový Zetory už nejsou jakože, jo, tady máme vlastně i nějak koně, co to musíme taky tam, nebo můžeme s nimi něco dělat. Ale nejsem si jistý, jestli náhodou ty nový Zetory už nejsou jenom, respektive ne jenom český, ale jakože nejenom český. Pod Kravinem na malé farmě máš další bránu, aby si to nemusel objíždět, stačí vjet tam a až si u pole, navíc je tam polní cesta přímo ve velké farmě. Jo, je tam to, tak to bychom mohli, tak to díky za tip. Já se tam ještě pořádně na té naší farmě ani nevyznám, tyjo. Ale to se snad brzy změní, doufejme. Jsou pořád český? Tak dobrý. Tak to je jedna z mála. Jedno z mála. Já měl pocit, že jsem někdy četl, že to už něco vlastní, nebo že to jako... Že už to vlastně není český teďko, ale já si to fakt už nepamatuju. To jenom taky, kde co přečtete, kde co. Kde co přečtete, kde co, yes. Když rád děláš trávu, tak ho kup. Nevím, na co přesně je to reakce, ale jestli myslíš nějaký sekačky nebo něco, tak určitě pak si něco takového buď koupíme, nebo možná spíš půjčíme, to ještě uvidíme, ale určitě potom se tím zabývat budem, to jako rozhodně. Já nevím, proč jedu takhle tudy, ale to nevadí. Jo, opravdu, proč jedu takhle tudy. To byla asi jakože zkratka, dejme tomu. Dejme tomu, že to měla být zkratka. To zní jak autobus, jako trochu možná, no. Tak a mám pocit, že cisternu na vodu máme někde tamhle vzadu. Pokud se nepletu. Tak, tady Joskin, OK. Tak si tady zacouváme. Tak, dobrý. Trvá sídlo v Brně, ale vlastní ho slovenská firma podle Wikipedie a rozváží se do celého světa. Tak to je dobrý, tak to je dobrý ještě. Já to viděl, ty nedáváš blinkry. No to je špatný. To je strašný. Je bacha na psíka, už bych ho málem tady srazil, tyjo. Ale počkej, my bychom mohli nabrat vodu, co? No. Kde je nejbližší místo na to nabrat vodu? Jako čistě teoreticky asi řeka. Ovšem, já mám pocit, že nám to většinou nějak blblo. Takže si nejsem úplně jistý, jestli to bude fungovat. To si nejsem jistý. V potučku podle kopce. Já mám pocit, že tady dolů, že tady byl nějaký ten potuček, ne? To je jak jsme tady zapadli do té vody. Mám pocit. Nám to tam nikdy jako nešlo, jo. Nevím proč.
Ale tamhle myslím, že je potok, že jo. A nebo i tady vlastně, jo, dobrý. To doufám, že se tam neseknem teda. Tak uvidíme. Snad to bude hezky fungovat. Hej, zkusíme, jestli to půjde na mostě. Nope. Ok, tak dolů tady. Tak já tam prostě nacouvám. A uvidíme, co se stane. Ještě? Ještě? Nejde. A to mačkám Rko a nejde to. Tak možná to tady nejde. Já tu vodu nekupuji jako dřív. A ono jde o to, že to nejde opravdu. Rko. Ani to nenabízí, ani to nejde. Ne, já doufám, že jsem se nesek teďkon. Ne, nesek. Takže teda zkusit jet k rybníku nějakým. Tady nejde. Tak možná musíme jet to k nějakému jezírku nebo něčemu většímu prostě, no. Tak uvidíme no, proč to vezu, proč jedu tudy? To asi není úplně chytrý. Respektive ono to není zase tak strašný, ale jakože nejedu úplně 100% inteligentně, ale tak to nevadí. Tak. Yes. Je, my jsme běhli tady nahoru, to jsme asi úplně nemuseli. A teď žuchnem důl a zaseknem se nějak, ne? No, já to říkal. Okej. Okay. Myslím si, že jsme krásně... Krásně najeli tady. Úplně nádherně. Rip Zetor. Aj, to asi nebyl úplně dobrý nápad. No, jak bych to řekl. Jakoby možná to byla chyba, ale jenom možná. Fakt jenom možná, ale. Aspoň jsme viděli, jak ty zaměstnanci hezky pracujou. A, ne, já jsem to se přeskočil. Tak. Tím pádem... Jsme aspoň, já nevím, jestli to je úplně dobře, ale jsme, dejme tomu, blíž. Dejme tomu. Hele, už nám dokončil práci jeden zaměstnanec, to je fajn. Hele, tady jsme u toho sadu, tady jsme ještě nebyli, jo. Musíme taky zjistit, jak to funguje. Něco tu je vyrostlý. To je fajn. Jablka zřejmě, počkej. Ne, to jsou třešně, sorry. To jsou velký třešně teda. Ale když se podíváte takhle, tak vidíte, že jsou to spíš třešně. Tak, každopádně. Prostě nějaký ovoce. Takže. To je to. To musíme pak taky vyzkoušet na to a zřejmě budeme potřebovat ty palety pak možná, na který bude muset těžit dřevo, což těžbu dřeva určitě pak bude muset udělat, protože to tady plí je na to hodně potřeba na spoustu věcí. Takže to rozhodně nesmíme tam nějak opominout. Tak ten jeden traktor nám teda dokončil tu práci a my ho potom pošleme na to další pole. Na to pole 3 myslím, že. Tak pozor, hele, tady máme tu řeku. Co to tam je za vlny? Tak já tam zkusím najet úplně celý teda a uvidíme, jestli to půjde. Nope. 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 To je podle mě taky jenom textura. Tak schválně, tady to vypadá hodně nadějně. Že tady by to mohlo jít. O, ano, tady to jde už. Tak dobrý. Tady už to jde. Tak ona to jde jenom to. Ono to jde jenom prostě na nějakých konkrétním místě. Po dlouhém putování jsme to našli. Tak dobrý. Tak dobrý, tak dobrý. Tak. Bylo tady píše věc ohledně rozhovoru ohledně Farmexator 19, že tam říkali, že budou i ptáci, kteří budou krást zasazenou úrodu. Asi je budeš muset nějak plašit. Tyjo, tak to jsem teda zvědavej, to bych ve Farmexator 19 nečekal, tak možná nás tam bude čekat dost jako velkých novinek. No tak to uvidíme. Ok, hele, já to tady otočím. A náš Zetor pojede slavnostně zpátky konečně. To říkal, u skleníku se dá napustit voda. Já vím. Dojeli jsme tam. Tak. Dobré, díky za rady. Ono prostě jako každý píše něco jiného a já pak nevím, co z toho je teda jako opravdu pravda. What the fuck. Ok, doufal jsem, že mi dá přednost. Ale samozřejmě bez vás bych to asi nenašel vůbec, takže... Takže pořád ve výsledku jsme na tom líp. Takže to je pozitivní. Dobré, hele. Takže. Půjdeme ještě kousek a potom to tam střelíme teda na tu velkou farmu. A hezky k našim prasátkům. OK. A konečně se slavnostně dočkají. Doufám. Už na to čekají, myslím si, hodně dlouho, protože
tyjo, být tam bez vody, nevím, 2-3 dny nebo jak dlouho, jako, to by byly celkem vyschlý stejky, tyjo. By nebylo moc dobrý, to by asi nebylo moc prodejný. Potřebujeme to ještě šťavnatý všechno. Tak pozor. Tak, jsme tady. Slavnostně. Slavnostně jsme tady. Musíme ty prasata pořádně nějak rozmnožit, ať pak můžeme jet na jatka. OK, takže to vyložíme. Když dávám ičko, tak proč to nejde vyložit? Možná musím jít doprostřed. Tam přece nemusím přímo nacouvat. Jo, dobrý, ono to je prostě na konkrétním místě. Na dobu 6-0, no tak to je v pohodě. To nám ta voda vydrží jako hodně dlouho. Tady nemáme asi to víckrát, co? Ne, to je prostě společný. Bez vody jsou už od začátku platinové edice. No, tak to vydržej. Tak já dám tu vodu třeba semhle. Víte co, já tady nechám to i s tím Zetorem takhle. Tak, super. No, naši oba Curseplay zaměstnanci už dopracovali úspěšně. Což je fajn. Protože je můžeme poslat na další prácičku. Tadyhle, tenhle náš zaměstnanec by mohl jít kultivovat dál další pole. Tentokrát to bude trošku větší pole. Konkrétně to totiž bude pole číslo asi 1. Zřejmě. No. To, co má tady hned před sebou. Takže jsem na něj celkem zvědavý. To tady rovnou nastavíme, hele. Tady se okolo pole 1, jasně. Ta pracovní šířka se změnila, WTF. Starting location dáme jiho. Východ třeba. Směr sever. OK. A hezky si to vykalkuluj. Tentokrát si zapneme tadyhle náhledy. Hezky, ať to vidíme. OK. A teď kde pak je začátek? Protože já ho teda úplně nevidím. OK. Koukám, že tady máme trošku problém. Je to pro... Jo, dobrý, je to prorazitelný strom. Dobře, koukám, že s tímhle polem si to úplně neví rady. Ale já ho zapnu i tak. Hold pojede v některých chvílích trošku zbytečně, ale naštěstí tady ty stromy jsou udělané bez kolize, takže to zvládne i tak udělat. Nebude to úplně ideální, ale co se dá dělat? Co se dá dělat? To bychom si to museli jedině nastavovat ručně a to si myslím, že by bylo delší, než když to hold tam projede. To se nedá nic dělat. Chtěl by to na ten mod na kompas, co? To ani ne, jako myslím si, že to je zbytečný, když tady máme sever vždycky nahoře na té mapě. Tak. Dobře. Tak tady hezky pracuje náš zaměstnanec. No a samozřejmě náš další zaměstnanec taky nezůstane bez práce. Ani náhodou. Ani náhodou. Toho čeká práce na poli 3. Hele, co byste tady zaseli na to pole 3? Co myslíte, že by tady bylo vhodný zasít? Uvažuju. Mohli bychom určitě něco ještě novýho, co jsme neskoušeli. Řepku bych nedával, já bych dal něco novýho. Ještě jsme neskoušeli oves, špaldu a proso. Špaldu docela píšete? Tak jo. Tak dáme špaldu. Dobře. Tak to snad poznáme, jestli to teda jde. Jo, jde, dobrý. Je to ještě to zkontrolovače, ale myslím si, že to se nedá splíst moc, ale ano, je to ono. Cestí stroj se nám už pomalu trošku vyprazňuje, ale je to myslím si v pohodě. Tak, dáme si tady hezky okolo pole 3, tady si zase, dobrý, teď se nám to nezměnilo. My se tady začátek z prvního bodu, on si zaměstnanec najde sám a ty máš o trochu starosti méně. Start a začátek z prvního bodu? Tak já tady mám start, začátek trasy na prvním bodě, ale já si tam stejně radši najedu. Protože já mu nevěřím, že to tam bude. WTF, co zase děláš? OK, já tam musím nechat větší mezero. Já nechci, aby se tady nějak zase šíleně točil, takže já to radši... Já tam radši najedu. OK. To udělá dobře. Tak. Dobře. Super. Tak to by mělo hezky fungovat tady. OK. A zasíváme. Zasíváme špaldu. Oves, já mám chuť na ovesnou kaši. Jako jo, no. Taky bych si celkem dal. Tak hezky to tady projíždí úplně stejně. Já mám pocit, že ta šířka je skoro stejná. No, šířka tohle je 9 metrů a šířka toho kultivátoru je myslím 8,4 metrů, pokud se nepletu. Koukám, že některé místa jsou trošku vynechaný, ale v mezích možnostech je to celkem OK. A to, že to udělal Curseplay, tak si myslím, že docela cool.
Myslím si, že asi nemá smysl žádného dalšího zaměstnance přitom tady pouštět někam, protože na to tady nemáme techniku, ale myslím si, že by pak bylo rozumné si koupit klidně další secí stroj a další kultivátor. Protože by nám to celkem dost zase zefektivnilo práci, že by, když už máme ty traktory takhle, tak by mohli pracovat víc z jich najednou. Ale jako i takhle je to v pohodě jako. Ale dalo by se to samozřejmě ještě takhle zrychlit. Máme tady opravdu hodně těch luk, takže tady si myslím, že potom bude docela dobrý určitě si koupit možná buď ty sekačky nebo něco. Na to můžeme taky nějaký díl z těch našich traktorů, z těch našich řidičů využít. To uvidíme všechno ještě. To uvidíme. Uvidíme. To je dobrý to pozorovat tady na té mapě, jak se to tady hezky tvoří. Hezky takhle dokola, jak se to obtahuje. To teda. Jo, vlastně ono to pole 2 trošku vyrostlo tím, jak jsem zrychlil ten čas předtím, ale já jsem nechtěl, aby to bylo natáčený v noci, protože to pak není úplně dobrý, si myslím. Že bychom šli na nějakou tu lehkou těžbu dřeva zatím. Možná jo, tyjo. Takže hele, my normálně si pokácíme nějaký stromy, pak to předpokládám převezem do dřevařství, kde dáme. Mohl by se nastavit cesty do Curseplay, to by taky šlo. Jo, zřejmě sem si asi dáme dřevo. Jo, počkej, tady z toho máme štěpku, tak to ne. Ale to je dobrý, že tady z toho takhle můžeme rovnou dělat štěpku. To je celkem cool. A tady, když dáme zpracování jasně, tak tady by se nám měly z toho udělat desky, podle mě. Tady někde bude asi, nebo ne? Musí kosačka nechých kosit a bude potom víc možností na hromadu řezanky. No to je ono, to jako by bylo určitě fajn. To určitě, počkej tady, že by, ne, počkej, tady máme zase tu. Sekačka, zkus tu novou techniku na výrobu siláže přes ty sila tmavé to máš na farmě. To by bylo fajn, no. Já teď hledám, kde jsou desky, jo tady. Jo, tady máme desky takhle, jo. Tak to je dobrý. Jo, tady pak nakládáme desky. Tohle to jsou jenom umístěný jen tak itemy, nebo to můžeme i přímo používat? To je asi jen tak jako dekorace spíš. No každopádně, to jsem teda celkem zvědavej. To bych celkem vyzkoušel. Hele, jestli to chápu dobře. Tak my převezem dřevo normálně. Jo, ona nám to možná bude produkovat i tu dřevní štěpku logicky. Protože nějaký odřezky tam budou, že jo. Neudělají se ze všeho 100% desky. Ty modré pásy jsou hotové výrobky. Tak pozor. Jestli to chápu dobře, tak sem převezem dřevo. A ono, i když je divný, že to je jiná budova, to mi nějak nesedí. Jo, navezeš tam dřevo do té první budovy a na tom pásu se udělají prkna. Ty pak převezeš za tu druhou budovu, tam jak je ten obrázek desek a tam se ti budou dělat palety a brikety zaraz. Jo, takhle. Tak to jo, no tak to bych celkem zkusil, mě to celkem láká, tyjo. Celkem hodně mě to láká. Tak to zkusíme. OK. Hele, tak se vrhneme na nějakou trošku těžbu dřeva. Na to bych možná vzal toho Zetora. Zase. Víš, může na to zjít i jiný traktor, uvidíme, hele. V každém případě tu techniku na to bychom měli mít jako tady některou. Ale určitě, možná JCB, jo. JCB by na to bylo celkem celkem špatný. Celkem dobrý, podle mě. Jo, vezme na to JCB. Aspoň tam budeme rychle. OK. Zetora blázíš, já jsem si toho Zetora teď celkem oblíbil, jako. Ale každopádně, vezmeme JCB. Teď na tohle asi, jo, tam ta cesta vlastně nevede. Ale my tam nějak dojedem. Tam dojedem po kolejích. Nechce se mi to zase celý objíždět. Ne, počkej, ona tam vede cesta, jo, ona tam vede cesta, dobrý. Asi, jo, vede, ona je tam úplně na kraji, tak dobrý. Ona je kolem toho celého vlastně, tak to je v pohodě. Teda myslím aspoň. Jo, já myslím, že jo, mně to jenom nedošlo. Ono to totiž na té mapě už jakoby je úplně na kraji, tak jsem si toho nevšiml. Ale dobrý, vede tam cesta přímo tudy, takže to můžeme krásně tady obět. Jo, jsem to malem nevytočil. To jedu pěkně prasácky tady teda. Proč si nejel tou bránou pod tím kravinem, byl by se tam rychle a neublížil by se to. Sorry, neznám ještě to tak úplně dobře všechny brány, kde jsou a tak dále, takže jezdím těma pár osvědčenýma. Ale to se postupně se všem seznámíme.
No, jsem na to zvědavej. Pěkná animace té fabriky a zajímavé zvuky. Jsem na to fakt zvědavej hodně. Takže to uvidíme, hele. Jo, teď jsem rád, že jsme si vzali JCB, protože tam budeme opravdu rychle. To JCB je na takovýhle rychlý transporty opravdu hodně vhodný, si myslím. Jelikož jsem se opravdu hodně zabral do nahrávání tady Farming Simulator 17, tak jsem vlastně tadyhle při tom nahrávání nahrál asi 2,5 hodiny záznamu, takže to budete mít rozdělení do takových 3 až 4 videí, uvidí se přesně, jak to ještě bude. V každém případě pro dnešní Let's Play se s vámi již rozloučím. Pokud se vám video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud chcete být informovaní o další naší tvorbě, nezapomeňte dát určitě odběr nebo subscribe. Doporučuji rozhodně čekovat popisek videa, protože tam máte samozřejmě klasicky Twitch, kam doporučuji hodit follow, ať můžete se účastnit i nahrávání takhle živého, nebo respektive živého vysílání, kde nahrávám i videa, nebo klasicky živého vysílání, kde streamuju různé hry. Doporučuji určitě se hodit follow, ať o ty streamy nepřijdete. Jsou teď poslední dobou opravdu hodně často. A samozřejmě klasicky máte v popisku videa dál i můj Real Life kanál YouTube, kam doporučuji hodit odběr, pokud ještě nemáte. A zároveň tam máte samozřejmě můj Instagram, kam doporučuji hodit follow. Dobře, já se s vámi již ale loučím tady opravdu. A uvidíme se zase někdy příště. A buď už u další části tadyhle Čmeláková, nebo u dalších různých sérií a videí. Dobře, já se loučím a čau.